Asi jste četli všude nebo slyšeli, že princ Filip, tedy královnin manžel, vévoda z Edinburgu, měl autonehodu. Ano, tak vyvázl bez zranění, pomalu bez škrábnutí. Víceméně nijak extra velká zpráva. Ovšem, princi Filipovi je přes 90 let a stále má řidičák. No budiš. Princ Filip ukázal velkou aroganci, no to on ukazuje vždycky. On je takový, byl vždycky takový slon v porcelánu a moc si nebral servítky vůči nikomu. Hned druhý den po nehodě si zase sedl do auta a prostě jel. A bez pásu. A lidi byli samozřejmě vytočený. Extrémně. Ale nejhorší na tom úplně bylo, že princ Filip odmítl říct to dotyčné sorry obětem, svým obětem vinil. A tohle si myslím, že je zvlášť v současné chvíli velký problém, protože lidé mají pocit, Britové, že je jejich politici zklamali napříč politickým spektrem kvůli Brexitu. A teď najednou takový disrespekt, čili nerespekt, jak říkají Britové, z královské rodiny vůči obyčejným lidem v tom, že prostě se nemůže ten dotyčný normálně jenom slušně omluvit, což je prostě elementární věc. A tady v Británii si myslím, že tohle zanechalo velice hořkou pachuť. You have had some contact from the palace. Mary Morrison, who's the Queen's lady in waiting, did call. And what did she say to you? It was a message, wasn't it? Yeah, she left me a voicemail that was just an hour or two before my interview in the papers became known, and she left me a voicemail to say that the Queen wished me well. Mm-hmm. And that she would like to call me back, but she was going out for the evening. Prince Philip se nakonec omluvil, ale trvalo to docela dlouho, několik dní a až po velkém tlaku společnosti. Byl z toho cítit hodně takový pocit, jakože vlastně, že královská rodina si vlastně necení obyčejných lidí. Velký posun také nastal v tom, že odteď už je vidět princ Philip pouze v autě, které řídí řidič. Ano, hezké gesto, ale bylo, dá se říct, že bylo opravdu britskou veřejností doslova a médií doslova z královské rodiny vytlučeno, jemně řečeno. Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.